Centrální mozek lidstva varuje. Váš počítač bude zničen za 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Ha. Dělám si legraci. Váš počítač nebude zničen za 5 sekund, ale za 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ha, dělám si opět legraci. Váš počítač nebude zničen za 10 sekund, ale za 20 sekund. 20, 19, 18, 17, 16 a 15 a tak dále. Legrační, vidíte? No, ale tenhle přístroj neumí jenom takovýhle legrácky, ale je to profesionální produkt pro nejen profesionální muzikanty, ale třeba i pro takový amatéry, jako jsem já. No, o co se jedná? VP7. Vidíte sami tady? Ukážu. Krásná malá krabička. Vleze se skoro do kapsy. To můžeš jít s sebou na kšeft, na koncert. Krátkozrací vidí za mnou na obrazovce, jak to vypadá. A vlastně v podstatě, kromě toho, že to dělá tadyhle legrace, tak to dokáže udělat kohokoliv profesionálního zpěváka. I země. Třeba země, který zpívat vůbec neumí. Já vám ukážu takovou malou ukázku toho, jak zpívám ve skutečnosti. To je taková hezká písnička. S Bohem, Galanečko, já už musím jít. S Bohem, Galanečko, já už musím. No, všichni cítíme, že tomu něco chybí. A možná tomu chybí VP7 tady. Ukážeme, jak to funguje tímhle přístrojem. Stačí přepnout si tady rejstříček. Bohem, Galanečko, já už musím jít. Bohem, Galanečko, já už musím jít. Kyselé vínečko, podala zpěv Nebo můžeme vyzkoušet nějaký jiný rejstřík, jestli chcete. Třeba dětský sbor. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růže kvítek vykvětnou, radujme se. No, takže vidíme, že opravdu i já, naprostý nespěvák, dokážu najednou zaspívat sbory do kapely ideální. Plné nespěváků, víte? Ale to třeba takovýhle majstrštyk jako následující písnička, kterou asi každý zná. Nechte se překvapit. Is this just real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, need no sympathy. Because life is cold, little high, little low. Anyway the wind blows doesn't really matter to me. To me. A nebo třeba gospelový sbor. Co vy na to? To freedom over me.
and be free. Slyšíte ten rozdíl? Prostě je to neuvěřitelné, co to všechno dokáže. A samozřejmě těch funkcí je tam víc. Má to samozřejmě ty vocodery, má to tam jinak různý barvy zvuků. Můžeme se tam přidávat různý ambience, to znamená nějaké dozvuky, harmonii, si můžeme vyvažovat s naším zpěvem dohromady. No ale já bych se zmínil ještě o jedné funkci, kterou tenhle přístroj má. A to je, dokáže to zevtipnit konverzaci. Možná si myslíte, jakým způsobem. A já, abych vám to lépe vysvětlil, tak si pozvu teď nyní svého dlouholetého kamaráda, který býval kdysi v mládí velkým rebelem, ale nyní je to velmi vážený starý pán, muzikant, dokonce vystudoval vysokou muzikantskou školu a mě nezbývá než přivítat, prosím o potlesk, přichází pan Tomáš Otevřel. Tomíčku, ahoj, posaď se tady na BNC11, ano, vem si do ruky DR30, mikrofon výborný, zaplay asi, jo. Děkuji. Jo. Já nevím, můžu ti něco Výborně. nabídnout, dáš si vodu, kafé, čaj, Dobrý den. krocana, žemlovku, krocana s žemlovkou, žemlovku s krocanem, sisla, nebo chceš zkusit čušen, co za men? Zní to lákavě, šerife, ale už jsem snídal. Takže keine šanc? Ne. To nevadí. Jak se máš, Tome? Ahoj Zdeňku, co tady děláš? Já tady prosím tě tak sedím a tady divákům ukazuju ten krásný příspěvek VP7, ale asi si z toho všiml, Aha. že jo, když tady čekal. No, právě, že nevšiml, nečekal, já jsem nečekal tady, ale byl jsem v maskérně tamhle vzadu se trošičku přepudrovat. Aha. No a musím říct, že tam máte velmi, velmi sympatickou maskérku. Pavla Trfilová je nejen sympatická Ano. a velice skvělá maskérka, ale zaráží mě, že tam nebyla herečka. No právě, přece to jednou maskérka a herečka si zavolali zpěváka. No a teď už toho zpěváka volat nemusí, protože máme VP7 a zpěváka z Ah. vás udělá tenhle malý černý zázrak. Nevěřím. I z tebe? Ale ano, je ze mě. To je nemožné. Já už nerozumím vůbec ničemu. Tak já, když něčemu nerozumím, tak věřím. No, ale samozřejmě tohle z tebe neudělá jenom zpěváka, to umí víc věcí. Dokáže to třeba zevtipnit konverzaci. Hele, stačí tady smáčknout Zevtipnit tohle legrační konverzaci. tlačítko a je to. Tohle tlačítko. No, Legrační tlačítko. Počkej, ještě jsem to nezmáčkl, to tlačítko, jo? Ještě jsem to nezmáčkl, ale vem si taková situace ve 3 ráno, 3denní party někde na bytě u někoho, nevím u koho, To známe. spousta DJs, go-go dancers, kilo zábavy na stole, lednice Klasika. plná vodky a nuda, šeť, nic se neděje, Nuda? Jo. Šeť? nic se neděje, To neznám. ale napadá tě něco v tomhle No okamžiku? tak v tom případě snad jedině, abych vytáhl VP7 na stůl, zprovoznil a hnedka zpříjemnil zábavu. To je přesně ono, A já bych možná divákům Ano. udělal teďka malou takovou ukázku. Využijeme tu VP7, požádám tě o to, jestli bys třeba neřekl nějaký příběh nebo nějakou No tak nějaký jistě, zážitek. Zdeňku, já takových A- příběhů, zážitků mám stovky. Můžu sypat z rukávu. Opravdu. Tak můžeš a já bych to využil tady, že bych to zevtipnil. Tak například historka, včera se mi stalo, tak jdu takhle večer do baru. No, sednu si na bar a objednávám si u vrchního panáka, jo, no a tak prostě mám toho panáka, si dávám, jo, normálně jsem ho prostě jako vypil, jo, kopnul jsem, položil skleničku na stůl, Jo, normálně a teďka si jako objednal druhýho panáka, jo, u toho barmana, no a tak teda si objednávám toho druhýho panáka, on to zase přináší, jo. a já zase vezmu tu skleničku, vypiju, kopnu to jsem, položím na stůl a je to strašný, příšerný, jo, a zase prostě, Jako za chviličku si objednávám teda toho třetího panáka od barmana, který tam stojí. Jo, přináší další
skleničku s panákem. Jo, a zase tu skleničku já normálně vypiju, kopyto do sebe a tak to jde pořád dál. Já prostě teď nehraju mikrofon. Je to bezvaný byl 3., 5., 10., 20., 100. baráka ze 100 baráku, rozbijím to sklo všude kolem, jo, prostě tohle, jo, no a potom se to stane, pak se to stane. Já tě jenom prosím tě přeruším teďka, Tome, jo, na chvilečku, ale teď jsme si asi už ukázali, že to dostane tu konverzaci úplně do jiný dimenze. Do jiných sfér. A myslím, že jsi to cítil i na sobě, tu jinou dimenzi. Jako Cítila, já mám úplně husí kůži. Z té maskérny, jak jsi vlastně vyšel semka do toho studia a vyzkoušel jsi tak úplně jiná. Cítil jsem všechno jinak. Prosím tě, Zdeňku, cítil jsem všechno, je to báječné. Akorát jsem se tě chtěl zeptat. Ptej se, ano. No, určitě. Není to k VP7 ani tak moc báječný Roland VP7, vynikající, ale tamhle ti něco bliká, nevím, co to je, jsou tam nějaké číslice. Ano, nekecej, nějaký 9. Já nevím, co by to mohlo. 8, nevím, co to. Tady MIDI kábel je nějaký připojený, zdroj, jackové šňůry, kanonová, kanon, jack, ale pořád 5, nevím, co to jenom co to má. Co to jenom může být?